Knihovna města Hradec Králové ve Vonkově ulici nabízí k vyžití netradiční místo, a to střechu. Vedení knihovny už před časem avizovalo, že chce toto unikátní místo více využívat, což se také povedlo. Během prázdninových měsíců se na střeše například cvičí yoga. Protože když jsem se sem přestěhovala a objevila jsem tenhle ten prostor a objevila jsem tady tu střechu, tak jsem okamžitě viděla, jak tady cvičíme jogu. To se mi strašně moc líbilo, ten prostor, a já mám ráda prostory bývalých továren a velký prostory a tyhle. A tohle je geniální v tom, že to má ještě střechu na střeše. Jo? Takže je ideální. I když není úplně pěkný počasí, i když je horko, tak to tady jde, protože za prvý tady fouká, takže tady není takový horko, a za druhý jsme pod střechou vlastně, na střeše pod střechou. Takže v tom je to geniální prostor a vyjde se nás tady hodně. První vlaštovkou využití tohoto prostoru byl už před časem koncert kapely Opět a Radeček. No parádní, každá ta střecha je jedinečná a hlavně zjišťujeme, kolik fakt dobrých prostorů a krásných střech po republice je, tak my jsme rádi, že už na tom prvním turné jsme jich pár objevili a že skvělí lidi, kteří nám umožnili hrát na různých střechách, se objevili, včetně Hradce. No a to je nádherný a vlastně je to i zastřešený, což je taky dobrý. Vedení knihovny chce toto unikátní místo více využívat i v následujícím období.